Míček, nemáme míček. Dej Zinko. Umí se do skáta. Opatrně, nic neuděláš. Máme míčku. Tak si odpočin. Tak, počkej. No. Koňáčka. Míčučka. To se rozdělá. No, opatrně, jdeš takhle. Jdeš? Hop. Míčučku, přines, dej Zinko. Ahoj, Míčučku, nese. Dej Zinka, nese míčučku. Tak, hop, hop. Jo. Já se neumím říkat maminka a umím říkat jenom máma. Jo, máma. No to Já jsem její maminka. Jsi maminka. Jo. A už se to skoro naučila maminka. Jo. Je to Ještě skoro. kousek ti chybí. Hop. Maminka.